Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dnešním naším hostem je frontman a kytarista hudební skupiny Imodium a kolega moderátor ze sesterského rádia Rockzone Tomáš Frede. K důvodu, proč Tomáš právě teď sedí u mikrofonu Rádia Impuls, rychle dojdeme. Tomáši, vítám tě, přeju dobrý podvečer. Taky, děkuji za pozvání. Tak ale už za 6 dní, příští čtvrtek, začíná náš oblíbený hudební festival Benátská s Impulsem v Liberci, Vesci. No a kapela Imodium se od pořadatelů dočkala jedné velké pocty. Celý festival toho 25. července v 17 hodin zahajujete. Je to pro vás čest? Tak pro nás je to spíš lehká radost, protože my z nějakého nepopsatelného důvodu jsme se tam spoustu let nějak nedostali, vždycky se to jako nějak minulo jako časově, termínově, takže my hlavně na Benátskou máme vlastně takový návrat po dobrých třeba 5-6 letech, tak jsme sami zvědaví, jak vlastně ten festival dneska vypadá. A to, že začínáte, to je něco výjimečného, nebo je to náhoda? Ani jsem vlastně pořádně netušil, že to takhle je. Já jsem ještě nekoukal na ty časové harmonogramy, já to dostanu vždycky tak pár dní před, ale no tak je to trošku nesnadná úloha, protože samozřejmě ty lidi se tak jako teprve schází a rozkoukávají, ale na druhou stranu zase ty lidi taky bývají jako nejčerstvější, bych tak řekl, takže občas to bývá i veselý a divoký koncert. Tak vy to zvládnete, to je poetické odpoledne v 17 hodin příští čtvrtek. Máte vymyšlenou už, co zahrajete? Jak tě tak poslouchám, tak ne. Ne, to my samozřejmě máme, protože ten setlist je připravený na tu festivalovou sezonu víceméně stejný, málo kdy se to obměňuje. A ty časy jsou jako velmi podobný, ty festivalové sety jsou samozřejmě něco kratší, takže to my v tomhle máme jasno naprosto. Tomáši, hrajete rádi na letních festivalech? Já nemůžu samozřejmě mluvit za kluky z kapely, já sám osobně velmi, protože když je pak ta klubová sezona, která je pochopitelně v naší zemi o něco delší, protože prostě ono je to vlastně od podzimu do jara a ta letní sezona je prostě poměrně krátká, je tak jako na čtvrt roku, 4 měsíce. No a já se vždycky těch klubů jako dost rychle přesítím a je to vlastně furt ten samý vzorec, to znamená, že je zima, je to většinou tmavý místo někde dole, a takže já se vždycky nemůžu dočkat, když jako můžeme vylíst na čerstvý vzduch a ideálně, když vyjde počasí samozřejmě, a ono, co se budeme povídat, je daleko hezčí pohled třeba na tu ženskou část našeho publika, ty holky prostě pak jsou v těch tílečkách, ale dál do toho radši nebudem. Tak mě napadá teďka, když už se nesmí kouřit vlastně v těch zimních klubech, je to asi lepší pro vás, ne? To jsem odbočil. Je to o 100, ne-li o 1000% lepší a musím říct, že já už teda jsem jako úspěšně asi 3 roky nekuřák, jo, ale i když jsem byl kuřák, tak jsem vlastně vždycky z duše nenáviděl prostě ten zakouřený kulturák nebo klub a je to kor teda při zpěvu velmi náročný, no, takže skvělý je to. Naším hostem je stále Tomáš Frede, hudebník, frontman, kytarista hudební skupiny Imodium. K těm festivalům ještě. Je pro hudebníky u nás dneska nutností jezdit na ně, účastnit se? Všichni to objíždějí, i vy? Já myslím, že rozhodně, protože zrovna festival je typ akce, kdy má ten muzikant nebo ta kapela vlastně ideální příležitost dostat svoji muziku zase k novým lidem, k jiným, protože samozřejmě festival má nějakou dramaturgii, to znamená, že tam jsou lidi, kteří jdou třeba za jinou kapelou, ale při té příležitosti uvidí jako vás a teď to může oslovit, jo, kdežto ty klubové koncerty, pokud, já nevím, není to nějaký společný turné s nějakou další kapelou, tak vlastně tam jste odkázáni opravdu na svý fanoušky a jen málo kdy přibyde někdo nový, maximálně, že ten fanoušek si vezme sebou kamaráda, jo, ale ten festival je vždycky nejideálnější příležitost jako dostat tu muziku zase dalším lidem novým. Jak je to s honoráři, to by mě zajímalo. No tak samozřejmě, co se týče hlavně teď ty openerové akce jsou různých typů, že jsou různý městské slavnosti a pivní slavnosti a tam ty rozpočty jako bývají trošku jako nabitější, širší. To znamená, že ta kapela si ano může, jako, já vždycky říkám, že my přes léto jsme vždycky vydělali na desku třeba, jo, že jsme si vždycky jako vydělali, pak jsme mohli investovat, když to ty kluby, to je tak jako nula s nulou, v našem případě. Už vím, proč jezdíte v létě. Na té Benátské s Impulsem máte 45 minut, jak jsem zjistil podle programu. To je obvyklá časová výměra pro kapely? Je to přesně takový to rozpětí, nejčastější je 45 až 55 minut. Jo. Samozřejmě stane se hodina, málo kdy je to díl jak hodina. A to i u velkých headlinerů. No, což je taky jakoby vlastně skvělá věc, protože za těch 45 minut je dobrý většinou udělat nebo sestavit ten playlist víceméně z těch řekněme singlů a udělat takový jako průřez, což teda aspoň náš případ pro letošní festivalovou sezonu je. My jsme to pojali tak, že vlastně
to máme napříč celou naší diskografii, tak jako se skládaný, ono je to nějakých 12-13 skladeb a dej se tam nasekat ty hitovky. Je pro kapelu vašeho typu důležité i to, co se děje, jak si mimo ten koncert třeba, já nevím, nějaké pivo s kolegy? To mě hnedka napadlo, samozřejmě tam je velmi příjemný to pozadí, respektive ta backstage takzvaná, kdy prostě, nejenom jak jsem říkal, kdy kapela takzvaně vepředu má šanci tedy jako se ukázat před novými lidmi, tak zase vzadu má tu možnost se potkat s kapelama, především teda s kamarádama z jiných kapel, anebo navázat nová přátelství, protože samozřejmě, jak všichni furt hrajeme, tak málo kdy je šance se potkat a normálně si pokecat, což ty festivaly zase k tomu přesně jako je ta ideální příležitost si tam v klidu sednout a klasicky pokecat přesně třeba u piva s někým, jako kdo je váš kamarád, spřízněná kapela, ale jsou kapely, který třeba nevidíme celý rok, nebo se nepotkáme. Takže. Letos například Europe přijedou, to tě zajímá? Jsme se s klukama neviděli dlouho. No, tak ty mají trošku jinou backstage, no. Jasně, Tomáš Frede ze skupiny Imodium je stále naším hostem. Ještě na chvilku k vaší kapele. Jakou máte historii? Vy jste z Broumova, jak jsem si naštudoval? My jsme úplně původně z východočeského Broumova, což je takový malý východočeský hezký městečko. Já už tam samozřejmě takhle, jako už tam zůstal nám tam jenom bubeník, který tam žije a vždycky výjíždí o tamtud. Jinak vlastně celá polovina kapely je v Praze a ještě jedna třetina je v Hradci Králové, kde teda mimo jiný máme tu základnu, máme tu zkušebnu, máme studio, máme tam veškerý zázemí. Ono to ideální, protože ten Hradec Králové je přesně mezi tím Broumovem naším domovským a tou Prahou, jo, takže on to je takový jako přesně na půli cesty. No a my samozřejmě hrajeme už nějakým 16. 17. rokem, takže ta historie je poměrně barevná. No. A proč Imodium? Lék na průjem, to je asi otázka, kterou odpovídáš často. Ano. Lék na průjem. Každý rok několikrát. No, tak tam už je jakoby ta mockrát zmíněná jako historka o tom, kdy my opravdu jsme začínali, tak jsme začínali v nějakých 14 letech. To samozřejmě jsme začínali jako děcka. A bylo to klasicky před tou první školní besídkou, před prvním vystoupením jsme potřebovali název. No a já jsem tehdy uviděl jako v jedný biografický knížce o kapele Nirvana jako tohleto slovíčko. Už jsem vůbec nepřemýšlel nad tím, nedočet jsem, že to užíval někdo na turné a že to byl ten přípravek, ale hlavně já jsem vůbec to neznal tady u nás v České republice. Dneska jsou toho plný televize, reklamy, jako na ten přípravek, který je tedy ano, proti průjmu, ale to no, tak co se dá dělat? už jako měnit název už je teďka po 17 letech by bylo hodně divný, tak už nám to zůstane. Ještě jednu věc, která je určitě zajímavá, letos v květnu jste si zahráli v Letňanech jako předkapela, já myslím, světové skupiny Muse. Jak jste se k tomuhle dostali? A to je vždycky jakoby strašně veliká náhoda a obrovská dávka jako štěstí. Ono vůbec vždycky to začíná u toho daného interpreta a ono málo kdy se stane, že ta světová hvězda řekne, víte co, tak my chceme jako nějakou lokální kapelu, nějaký lokální support. Ty Muse to udělali a samozřejmě pověřili pořadatelskou agenturu, která to pořádala, no a ta jednoduše rozhodila prostě informace většinou po velkých vydavatelstvích. My jsme pod jedním velkým vydavatelstvím, no a pak už je to právě to obrovský štěstí, kdy samozřejmě vlastně najednou tam nabyde velký jako tlak od spousty kapel a interpretů, kteří by tam chtěli a prostě nějak ta karta padla na nás a ještě jednu kapelu, skoro okolností taky od nás z východu, že to byla vlastně jako vtipná jako záležitost, že z celé země z celé České republiky před Muse hrály dvě východočeské kapely. Byl to zážitek, vzali vás lidi? Většinou to mají těžký před kapely. Vzali nás neuvěřitelně, samozřejmě, co si budem povídat, ono taky velká část publika byli cizinci, protože na tyhle ty koncerty hlavně my jsme zahajovali celý ten den, my jsme hráli už někdy kolem 6. večer nebo půl 6. a tak ty takzvaný kotle, ty přední řady, tak většinou je obsadí jako ty ultrafanoušci, což samozřejmě je velká spousta i českých, ale bylo zjevný a evidentní, že i spousta jako zahraničních návštěvníků. Jo. No a vzali to neuvěřitelným způsobem na to, že my samozřejmě zpíváme v mateřštině, v rodném jazyce, takže pak přišla velká spousta ohlasů po sociálních sítích a vlastně jsme jako začali nás sledovat lidi třeba z Itálie, z Německa a z Rakouska. No a zážitek to bylo obrovské. Myslím, že my jsme prošli už jako velkou spoustou typů třeba pódií, ale takhle obrovský pódium. Nikdy jsme v životě na ničem takovým nestáli. No. Tak to se jako muzikant musí taky popasovat teda s nečekanýma jako věcma, který není zvyklý.
No tak ať vám to šlape dál i příští čtvrtek na Benátské s Impulzem. Tomáši, díky, že jsi přišel do studia Rádia Impuls a měj se dobře. Děkuju za pozvání, mějte se krásně.